Milí posluchači, i v sobotu 21. dubna je s vámi Český rozhlas 3 Vltava, který vás v tuto chvíli zve do etické knihovny. Dnešní text se jmenuje Poselství Upanišád a já si dovolím malý teoretický úvod. Upanišády, doslova důvěrně sdělované nauky, jsou nábožensko-filozofické texty, které jsou součástí posvátných indických písem, čili véd. Tyto texty začaly vznikat před 3000 let a namísto racionálně vymezených pojmů ještě užívají spíše básnické obrazy a metafory. Jejich základem je učení, že Brahman, tedy božský princip existence, je také Atmanem, to jest nejvnitřnější duší každého živého tvora. Je to vlastně eticky stimulující učení o jednotě všeho živého. Základem tohoto učení je etika lásky k pravdě, univerzálního soucítění, laskavé dobroty a odříkavé nesobeckosti. Poselství Upanišád z překladu Jaroslava Navrátila připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Josef Sommer. Existují pochybnosti, pokud jde o člověka, který zemřel. Někteří lidé tvrdí, že je, a někteří, že není. To bych rád poznal, tebou poučen. I bohové měli v této věci kdysi pochybnosti, neboť tuto pravdu nelze snadno pochopit, tak je jemná. Nenaléhej na mne. Vyber si jiný dar. Žádej si synů a vnuků, kteří budou žít 100 let, mnoho dobytka, slony, zlato a koně. Žádej si širých polí a života tak dlouhého, jak si jenom přeješ. Žádej si splnění všech přání, která lze těžko splnit ve světě smrtelníků. Dám ti nebeské dívky s krásnými kočáry a hudebními nástroji, nedostupné žádnému muži, a oni ti budou sloužit. Neptej se mne však na smrt. Pomíjivé jsou tyto dary a stravují sílu lidských smyslů. Všechno žití je krátké. Ponech si proto své kočáry, tance i zpěvy. Člověk se nemá dát uspokojit bohatstvím, jak by se z něho mohl těšit ten, kdo spatřil tebe, Bože smrti. Pověz mi to, o čem se vede tolik sporů. Co se děje při onom velkém odchodu? Chci proniknout v toto tajemství a žádného jiného daru si nevolím. Něco jiného je to, co je dobré, a něco jiného to, co je příjemné. Kdo si z tohoto obojího vyvolí to dobré, tomu kyne spása. Kdo si však vyvolí to příjemné, mine se cílem. Jak to dobré, tak to příjemné je na dosah člověku. Moudrý člověk přemítaje o nich, je rozlišuje, dává přednost tomu dobrému před tím příjemným. Pošetilec však dává přednost světskému blahobytu a volí to příjemné. Ty jsi ale po zralé úvaze zavrhl příjemné či příjemným se zdající požitky. Ty ses nedal cestou bohatství, na které tone tolik smrtelníků. Daleko od sebe vzdáleny jsou nevědomost a moudrost a každá vede jinam. Vím, že toužíš po moudrosti, neboť ses nedal zlákat ani tolika požitky, ale ti pošetilci, kteří setrvávajíce uprostřed nevědomosti pokládají sami sebe za učené a moudré, bloudí vůkol jako slepci, kteří se dávají vést někým, kdo je sám slepý. Oslnění bohatstvím myslí si, že není nic jiného než tento svět, a tak se ocitají znovu a znovu v mé moci.
Ten, o němž mnozí lidé ani neslyšeli, jehož mnozí lidé ani neslyšeli, jehož mnozí, i když o něm slyšeli, nepochopili. O, jaký to div, když ten je předmětem učení. A jakým divem je učitel, který ho nalezl. A jak vzácný je ten, kdo ho poznal, poučen takovým mudrcem. Ten, kdo si díky rozjímání uvědomil ve vlastním nitru tohoto prvotního, jehož spatřit je tak nesnadné, tohoto boha, jenž hluboko skryt přebývá v dutině srdce. Ten moudrý nechává za sebou jak radost, tak žal. Menší než vše malé, větší než vše velké, dlí tento átman v srdci každého tvora. Když se člověk zprostil žádostí a uspokojil tak svou mysl a smysly, vidí jeho velikost a zbavuje se všeho zármutku. Ač sedí, putuje tento átman daleko. Ač leží, není kam by nešel. Je netělesný a dlí v tělech. Je stálý a je v tom, co je nestálé. Moudrý člověk, který poznává tohoto velkého, všepronikajícího átmana, se proto už nemůže rmoutit, ale nemůže ho poznat ten, kdo nezanechává špatného chování, kdo není pokojný a soustředěný a jehož mysl není v míru. Věz, že átman je jako osoba jedoucí ve voze. Tělo jako vůz, rozum jako voska a mysl jako opratě. Smysly, říká se, jsou jako koně, předměty smyslu jako cesta, po níž jedou. Združen takto s tělem, smysly a myslí, je átman tím, kdo se těší z cesty. Ten, jemuž chybí správné chápání, opratě jehož mysli jsou povoleny, ten ovládá své smysly stejně tak málo, jako voska neposlušné koně. Ten však, kdo má správné chápání, opratě jehož mysli jsou napjaty, ovládá své smysly stejně dokonale, jako voska poslušné koně. Ten, jemuž chybí správné chápání, kdo neovládá svou mysl a není čistý, nedosahuje cíle, nýbrž zůstává zapleten do světského života. Ten však, kdo má správné chápání, kdo ovládá svou mysl a je čistý, dosahuje cíle a už se znovu nerodí. Kdo řídí své spřežení uvážlivě, ovládá je opratěmi své mysli, ten dospívá až na konec cesty do svrchovaného sídla ducha všepronikajícího. Tato cesta je stejně obtížná jako chůze po ostří nože, tak prohlašují mudrci. Jen člověk, který pozná to, co je neslyšitelné, nehmatatelné a beztvaré, bez chuti, vůně, konce a počátku, co je větší než vše velké, nehynoucí, věčné, jen takový člověk bude zachráněn před chřtánem smrti. Átmana nelze nalézt smysly. Ten, kdo je příčinou sama sebe, provrtal otvory ven. Proto se díváme ven, nikoli dovnitř. Jeden moudrý člověk však hledaje život věčný, obrátil svůj zrak dovnitř a uviděl átmana. Pošetilci jdou za smyslovými radostmi a upadají tak do široko rozprostřené sítě smrti. Ale moudří lidé, kteří vědí, co je život věčný, nehledají to, co trvá, v tom, co je nestálé. Jedině tím, čímž vnímáme tvar, chuť, vůni, zvuk a milostný dotyk, jedině tím poznáváme.
Je ještě něco, co by zbývalo? Vpravdě toto je to. Jeho, jímž si uvědomujeme jak snový stav, tak bdělý stav. Jeho velkého, všudy přítomného átmana poznává moudrý a nermutí se. Poznává ho jako zakoušejícího, živoucího ducha, který je mu blízký, jako pána minulosti a budoucnosti, a nebojí se nikoho. Vpravdě toto je to. Z něho vychází slunce a do něho zase zapadá. V něm mají svůj základ všichni bohové. Jeho nemůže nikdy nikdo překročit. Vpravdě toto je to. Co je zde, to je i tam. Co je tam, to je i zde. Kdokoliv tu vidí nějakou mnohost, jde od smrti k smrti. Jedině v duchu lze to uvidět. Není tu žádné různosti. Kdokoliv tu vidí nějakou různost, kráčí od smrti k smrti. V místě velikém jako palec, zde uprostřed těla, sídlí tento duch. Kdo ho poznal jako pána minulosti a budoucnosti, nebojí se nikoho. Vpravdě toto je to. Sídlí v místě velikém jako palec a je jako plamen bez kouře. Je pánem minulosti a budoucnosti. Stejný dnes i zítra. Vpravdě toto je to. Jako dešťová voda, která napršela na horský vrchol, stéká různými stružkami po svazích, tak běží za jednotlivými věcmi ten, kdo v nich vidí mnohost. Jako jediný oheň, když vstupuje do světa věcí, na sebe bere různé tvary podle předmětů, které spaluje, tak i jediný átman vnitru všech bytostí na sebe bere jejich různé tvary a přece zůstává mimo ně všechny. Jako jediný vzduch, když vstupuje do světa věcí, přijímá různé tvary podle předmětů, v nichž je přítomen, tak i jediný átman vnitru všech bytostí přijímá jejich různé tvary a přece zůstává mimo ně. Jako slunce, oko celého světa, nezdílí vady očí, které jsou mimo ně, tak ani jediný átman vnitru všech bytostí není poskvrněn utrpením světa, protože je mimo něj. Jenom moudrý člověk, který vidí, že v něm samém přebývá tento jediný pán všeho, nejvnitřnější duše všech bytostí, která, ač jedna, se objevuje v tak mnohých tvarech, jenom takový člověk je věčně blažen a žádný jiný. Jenom on, který vidí, že v něm samém dlí tento jediný věčný uprostřed všeho, co pomíjí, tento jediný vědomí uprostřed těch, kdo mají vědomí, tato jediná bytost uprostřed mnoha bytostí, jenom on má věčný mír a nikdo jiný. Tohoto átmana, který přebývá v těle, světlého a čistého, lze dosáhnout pravdou, přísnou sebekázní, správným poznáním, ustavičným cvičením čistoty. Spatří ho lidé života odříkavého, kteří odstraňují své nedostatky. Neboť jen pravda vítězí, nikoli nepravda. Pravda otvírá stezku vedoucí k bohům, po níž mudrci, jimž se splnila jejich přání, putují tam, kde leží ono svrchované sídlo pravdy. Po
Poselství Upanišád, tak se jmenoval dnešní text, ze kterého jsme četli v etické knihovně Českého rozhlasu 3 Vltava. Z překladu Jaroslava Navrátila připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkoval Josef Sommer.